Dobrý den, vítám vás u posledního prosincového a zároveň posledního vysílání na Pajedelské kabelové televize v roce 2019. V letošním roce se toho mnoho událo. Některým se dařilo více, některým zase méně, ale doufám, že všechna přání a sny, které jste měli, jste si stihli vyplnit. Pokud ne, tak nezoufejte. V následujícím roce budete mít určitě spoustu času na to, abyste si své resty splnili. A aby se vám na uplynulých 12 měsíců dobře vzpomínalo, vybrali jsme pro vás průřez událostmi roku 2019. Základní a mateřská škola Pohořelice motivovala své žáky k pohybu v zimních měsících vybudováním vlastního kluziště. Mateřská a základní škola Pohořelice se může pochlubit kluzištěm pro své žáky hned vedle budovy školy. Počasí nám letos přálo opět a máme velmi dobrou spolupráci s obcí, takže se nám podařilo připravit kluziště. Zaměstnanci obecního úřadu nám tady to kluziště museli nejprve upravit, protože to byly hromady sněhu, a poté nastříkat. Navíc máme velice ochotné rodiče, takže máme tady jednoho tatínka, který chodil každý večer nám tady ten let stříkat. Betonové podloží hřiště o velikosti 15x5 metrů je stabilním podložím pro ledovou plochu, která je bezpečná už jen z důvodu, že nemůže pod dětmi propadnout. Škola tak kluziště využívá i během vyučování. Využíváme to kluziště na tělesnou výchovu, ale taky i v odpoledních hodinách, školní družina zde chodí bruslit a také všechny velké přestávky trávíme tady venku. Nejenom v zimě, ale i v létě. Máte to kluziště prvním rokem nebo už je to víc roku? Kluziště už máme více let za sebou, ale záleží samozřejmě i na počasí. Nově je tady i poldr v Pohořelici, takže děti chodí už bruslit i tam. Ale večer rodiče si přinesou i světlomety a s dětmi tady bruslí po večerech. Samotná myšlenka vybudovat hned vedle školy kluziště, aby se děti dostaly na čerstvý vzduch i během zimních měsíců a nemuseli za ledovou plochou chodit daleko, vyšla z kolektivu učitelek školy. Kdo přišel vlastně s tím prvním nápadem udělat kluziště vedle školy? Tak s tím určitě naše paní vychovatelka, která je zároveň paní učitelkou tělesné výchovy, je zapalená jak pro vybíjenou, hodně vyhráváme soutěže tady s okolními obcemi, ale taky i pro právě zimní sporty. Nosí si děti vlastní brusle nebo si je půjčují? Brusle i helmy a všechno si nosí sami. Samozřejmě je problém, když dítě brusle nemá, to se nedá nic dělat, takže vymýšlíme pro ně jiné aktivity. Jaké máte odezvy od rodičů a od samotných dětí, že můžou v zimě bruslit? Děti určitě aktivity venku baví, o víkendu taky chodí bruslit, mi říkají, takže já si myslím, že jsou spokojení, že ten tělocvik je pestřejší než obvykle. Děti tak nejen získávají stabilitu na bruslích, ale naučí se i brusle správně obouvat, díky mobilním překážkám získat bruslící techniku a přítomností více dětí na ledové ploše se učí být ohleduplní vůči ostatním. Holky, jak vás to baví? Baví nás to dobře. Ano. Můžete tady bruslit, je to paráda. A vůbec to nepraská. A máte vlastní brusle? Ano. Jo. A dostali jste je třeba teďka na Vánoce, nebo že máte díl? Já jsem je dostala na Vánoce. Já minulý rok na Vánoce. Já jsem je dostala před týdnem. Strašně nás to baví! Tělocvičná jednota Sokol na Pajedla si pro širokou veřejnost připravila další ročník sokolského plesu s bohatým programem. Členové tělocvičné jednoty Sokol na Pajedla uspořádali pro návštěvníky sokolského plesu i v letošním roce nevšední kulturní zážitek s připraveným bohatým programem. Aby ples proběhl tak, jak si pořadatelé přejí, je nutno několik P. A to je pozitivní atmosféra, příjemná hudba, překvapivá vystoupení, pěkné ceny, poutavá výzdoba, profesionální obsluha, perfektní hosté. Věřím, že v letošním roce jsme všechna P splnili, aspoň doufáme, a zbývají nám teda dvě P, a to je poděkování všem sponzorům, kteří nám přispěli, poděkování všem hostům, kteří přijali naše pozvání, a poslední P, to je pozvání na 8. února, a to sokolský ples v kulatém roce, v roce 2020. Průvodkyněmi večerem byly Alice Stašová a Gabriela Savarová. Návštěvníky plesu přišel pozdravit i starosta na Pajedelských sokolů Jiří Kaňovský, který všechny přivítal a připomněl význam sokolů na Pajedlích. Během večera hrála k tanci domácí rockpopová kapela Aventis, která ve složení Vlastimil Regent, Jiří Maňásek, Václav Jordánek, Petr Kachel a Dana Ježová
nenechala žádného návštěvníka dlouho sedět. Kolik hostů letos přišlo na ples? 190 hostů a pořadatelů bylo tak asi 30, takže 220 hostů celkem. Kolik jste měli cen v tombole a která byla ta nejzajímavější? Měli jsme 135 cen, z čehož 12 hlavních, takže plus 12 hlavních a zajímavé byly asi ty hlavní všechny, třeba zvěřinové hody, zájezd vlastního výběru, kávovar, kolečka, rudlík. Kdo všechno vystoupil na plese? Vystoupili všechny gymnastky, to znamená od malinkých až po ty nejstarší, pak děvčata se švihadly, parkour kluci, to se velice líbilo, magický kouzelník a sokolíci ze Žlutav. Pak tam byl ještě jeden předtančující pár, kdo to byl? Ano, tak to byli manželé Peřestí, kteří už získali mnoho cen na různých soutěžích a už tady byli u nás podruhé a myslím, že byli úžasní. Návštěvníci k velké radosti pořadatelů na tento pečlivý přístup reagují pravou plesovou kulturou v oděvech i účesech. Já s tou mám teda velikou radost, myslím, že ne já, ale všichni, kdo ples pořádají, protože považuji za ples za společenskou událost, záležitost, že lidé se na to připraví nejenom oděvem, ale i psychicky a přijdou si opravdu vychutnat každý detail toho plesu a proto my ho opravdu děláme s detailem, ten ples. S myšlenkou povýšit sokolskou zábavu na ples přišla před 2 lety Alice Stašová, která se spolu s členy Sokola velkou měrou podílela na přípravě i letošního úspěšného ročníku. 6. března se v sále městského kina uskutečnila přednáška Osudy na pajedel v době rotálů, při které Karel Kysilka přiblížil návštěvníkům na pajedla a jeho obyvatele v 17. a 18. století. Přednášky Karla Kysilky o historii napajedel lákají posluchače ze širokého okolí a téma osudy napajedel v době rotálů zaplnilo sál do posledního místa. Vedle seznámení publika s podobou napajedelského panství, jeho rozmachu a z osudy obyvatel napajedel v 17. a 18. století přiblížil Karel Kysilka i samotný rod rotálů a osudy jednotlivých členů rodu. Rod rotálů, původně rotalerů, už podle jména pochází z Rakouska, ze země Štýrsko, kde se poprvé vyskytují od 14. století. Na Moravu přišli kolem roku 1610 a Morava se stala jejich hlavním působištěm, jejich hlavním sídlem. V roce 1762 rod rotálů vymřel po meči, ale dá se říci, že jejich potomci do dneška žijí už v podstatě s jiným jménem, protože tam následovaly nějaké sňatky a spojení dalších rodů, takže ano, kdybychom udělali DNA, tak určitě bychom ještě potomky rotálů našli. Jaký přínos vlastně ti rotálové pro napajedla měli? Podpořili hospodářský rozvoj městečka, ale zas na druhou stranu řeknu, že díky tomu, že jejich sídlo vlastně bylo vždycky někde jinde, buď většinou v Kvasicích nebo v Holešově, tak napajedla trošinku po té urbanistické a stránce zaostala, taky možná hrdost tehdejších obyvatelů nebyla tak vysoká a díky tomu se napajedla nikdy nestaly městem v té historii až teda koncem 19. století. Jak vlastně ty informace zháníte? Vy jste úplný nadšenec pro to. Tak většinou opisuji. většinou opisují v dílech, co bylo už napsáno, ale dá se říci, že takových 40% věcí je i výsledkem mého nějakého bádání v archivech a v knihovnách. Rod rotálů, který po sobě v napajedlích zanechal nový zámek a kostel, předal své panství jiným pánům a dějiny vývoje budoucího města tvořili další rody a posléze i sami obyvatelé napajedel. Pro Karla Kysilku je bádání v historii vášní a zabývá se jí pouze ve svých volných chvílích. Příprava jedné přednášky mu zabere 3 týdny intenzivní práce, díky níž rád své postřehy sděluje všem, kdo o ně mají zájem.
Návštěvníci, kteří jeho přednášky vyhledávají, se tak brzy mohou těšit na další. V rámci akce Březen, měsíc knihy, se už po 16. zapojila knihovna Boženy Benešové na Pajedla do celostátního projektu Už jsem čtenář, knížka pro prvňáčka. V březnu, kdy je měsíc věnován knihám, zvou knihovnice do prostoru plného knížek žáky prvních tříd, aby je seznámili s chodem knihovny. Tyto speciální besedy, při kterých jsou prvňáčkům rozdány jejich první půjčovací průkazky, se konají v rámci celostátního projektu Už jsem čtenář, knížka pro prvňáčka. Cílem tohoto projektu je rozvoj zájmu o četbu u žáků prvních tříd a pro některé z dětí vůbec první seznámení s knihovnou a tím, jak funguje. Prvňáčci se v knihovně dovídají, jak rozeznají knížky s pohádkami, které jsou dobrodružné a kde najdou knihy naučné. Poučné vyprávění bylo zakončeno možností vypůjčit si knížku, kterou si budou moci sami přečíst. Žáci prvních tříd do konce roku ještě několikrát knihovnu navštíví a na závěr školního roku dostanou za svou snahu odměnu v podobě knížky, která je původní českou novinkou a kterou nelze v běžné knihkupecké síti minimálně 3 roky koupit. Ve školním roce 2018-2019 je to kniha Kde se nosí krky spisovatele Miroslava Tvrze a ilustrátorky Aleny Schulz. Letos se do projektu zapojilo 80 dětí z prvních tříd z Napajedel a Pohořelic. Od 1. do 5. dubna se v sále v kině v Napajedlích uskutečnil 12. ročník amatérské pěvecké soutěže populární hudby Talent Show a neb starostové hledají největší talent. Pořadatelem Talent Show s podtitulem Starostové hledají největší talent je tradičně Dům dětí a mládeže Matýsek Napajedla v čele se zástupkyní ředitelky Hanou Svobodovou, která nejenže všechny na vystoupení připravuje, ale také je v mnoha případech při jednotlivých vystoupeních doprovází. V letošním roce jsem měla nějakých 180 vlastně čísel, takže někteří samozřejmě soutěžili v duetech, někteří soutěžili ve skupinkách, takže nemůžu říct úplně přesně, že to bylo kolem 150 dětí. V jakých kategoriích soutěžili? V podstatě od těch malinkých předškoláčků až po 30-leté. To byla předloni novinka, kdy jsme zařadili v podstatě děti, které nedosáhly na zlatého talenta ve škole. Tak jsem udělala kategorii od 15 do 30 let a tam dospívající mládež v podstatě může soutěžit o zlatého talenta a přihlásili se mi ty dívky, které toho nedosáhly a v podstatě už v letošním roce získali už druhé první místo, takže příští rok dostanou zlatého talenta a jsou moc šťastní. Kolik bylo těm nejmladším, kteří vystupovali i na gala večeru? Nejmladší tam byl můj vnouček 3 lety a pak druhá byla Rozálka z Pohořelic 3 leta, potom tam byly 4 leté děti a byly tam děti, ti předškoláci 4-5 let, takže nejmladší 3 roky. V letošním roce se soutěžící utkali opět v několika základních i speciálních kategoriích, od dětí předškolního věku až po mládež do 30 let. Sami soutěžící tak díky fantazii pořadatelů nemohou usnout na vavřínech, ale rok od roku čelí novým pěveckým výzvám. Jednotlivé kategorie hodnotila porota, která byla složená z mých kolegů, a druhou část tvořilo publikum. Publikum mělo za úkol hodnotit a já jsem každý večer body, které napsali, sečetla, vyhodnotila jsem toho nejlepšího, kdo získal nejvíc bodů. Ten, kdo získal nejvíc bodů, se nominoval do gala večeru. V letošním roce bylo kolem 35 pohárů, protože to bylo v různých kategoriích, protože jsme rozdávali poháry jak jednotlivcům, pak v duetech a pak byli ve skupinkách, protože samozřejmě i skupiny získaly první místa a mě třeba těšilo to, že třeba i děti, které nechodí už pravidelně zpívat, tak na tuto kategorii společnou se přihlásili a chtěli získat ten pohár, takže to dostávali takové malinké poháry, ale dostal ho každý, že si ho mohl odnést domů.
A tím pádem v podstatě ty děti, které kdysi ke mně chodili zpívat, tak pořád jsou v takovém kontaktu, že chtějí dál soutěžit a mají pořád v sobě toho bojovného ducha a zase se jim podařilo vysoutěžit tady tu první kategorii. Jaká byla letos návštěvnost od diváků a jaká byla kvalita těch soutěžících? Myslím si, že letos byla velmi vysoká návštěvnost, protože pořád jsme měli neustále plné kino. A tím bych taky chtěla poprosit naše zastupitele, že máme malý sál, že bychom potřebovali trošičku větší sál, protože opravdu těch 170 míst nám mnohdy už nestačilo, že jsme praskali ve švech, nehledě na to, že na gala večer se musela omezit vystupující, protože by se nám ani do sálu nevešli. A tak je to takové, že ten sál začíná být hodně malý pro nás. Kvalita soutěžící byla opravdu výborná. Je fakt, že letos spousta těm, na které jsem sázela a věděla jsem, že to umí perfektně, tak se jim vystoupení moc nepovedlo, že to měli pokažené. Ale na druhé straně zase ti, kteří jsem věděla, že to nebude nic moc, tak mě úplně překvapili a zaspívali úplně výborně. Takže tam já přikládám v podstatě hodně věcí k trémě. V podstatě v gala večeru potom soutěžili před velmi vzácnou speciální porotou, to byli starostové z okolních měst a vesnic, kteří opět už třetím rokem přijali pozvání na náš gala večer. Z ohlasu jejich je, že se těšili na tento gala večer, což jsem moc ráda, protože je to pro mě taková velká čest, když takoví představitelé měst a vesnic přijdou a navštíví naši soutěž. Takže znamená to pro mě velké ocenění. No a tito starostové každého, kdo se jim líbil, ocenili, dali jim diplom a malou odměnu. No a potom byl poukaz, který byl pro nahrávací studio tady v Napajedlích a nakonec se všichni shodli na tom, že tento poukaz dají Teresce Bíbrlové z Halenkovic, která zaspívala Most přes minulost. Myslím si, že se jí to vystoupení hodně povedlo a že to zaspívala velmi pěkně, takže když mi oznámili tu jejich volbu, tak jsem s tím souhlasila, protože myslím si, že ta holčička to velice krásně zaspívala a že si tohle ocenění zasloužila. A hodnotím ji jako žáka, jako člověka, že je velmi šikovná a navíc takový člověk, který na sobě pracuje, je pro mě velmi vzácný a tohle ocenění jí ze srdce přeji. Proč nesmím se ptát, když se stoupám, nebo se topat? Proč čeká mě podivný most, že smím? Pět ochotnických souborů si z 61. festivalu odnášelo 9 cen od poroty a cenu diváků. Divadelní festival ochotnických souborů v Napajedlích se za svých 61 let trvání stal nadregionální akcí, na kterou se hlásí soubory z různých koutů republiky. Důkazem toho jsou i letošní zastoupení divadelních souborů z Dobronína, Holešova, Halenkovic, Rájce Jestřebí, Kašavy a Brna. Přihlásilo se dohromady 9 souborů, kterých jsme vybrali tedy 6 soutěžních představení a poslední 7 nesoutěžní. Přihlásili se nám i nováčci. Byli jsme všichni napjatí a v očekávání, jací nováčci budou a jak na nás nové soubory zapůsobí, protože ani vlastně starší členové festivalové komise některé z nich neznali, takže například zahajovací představení z Matkaři Dobronín bylo pro nás velkým překvapením. Soubor nás velice překvapil svým výkonem, jak hereckým, samozřejmě režijní výkon pana Ladislava Valeše, ten už je pro nás velmi známý, jelikož soubor Rádoby divadlo Klapí u nás vystupuje pravidelně. Stejný režisér režíroval i hru Skřivaní u žen v Shakespeareovi právě na zahajovacím večeru, takže tam jsme trochu věděli, že představení bude mít své kvality díky panu Valeši.
ale opravdu jsme byli příjemně překvapeni hereckými výkony. Zároveň nováčci jako Rájec Jestřebí nás příjemně překvapili se svým dramatem. Uvádějí, že je to hořká komedie, nicméně ten mráz po zádech, který běhal všem návštěvníkům i odborné porotě, teda dle jejich slov, tak vypovídal o tom, že téma bylo opravdu vážné. Vybrali si, myslím si, že velmi i téma, které je současné a zasáhlo asi každého diváka. Takže ti pro nás byli příjemným překvapením a samozřejmě také soubor Haleny, který se poprvé ukázal na divadelním festivalu, tak ti sklidili obrovský aplaus a myslím si, že napájedelské publikum je ocenilo velmi dobře. 8. dubna přivezl divadelní spolek D6 Holešov vrcholné dílo českého realismu, které dodnes přináší živé zpracování obrazů ze života moravské vesnice konce 19. století. Drama Její pastorkyňa režíroval Konrád Popel. 9. dubna přivítal kinosál v Napajedlích divadlo Haleny z Halenkovic, které přivezlo komedii o tom, jak dostat neúspěšného, ale sebevědomého milence a stejně sebevědomou, ale přihlouplou milenku z bytu. Komedii Dva na kanapy režírovala Marcela Palůchová. 10. dubna přivezl divadelní spolek Rájec Jestřebí hořkou komedii o nelehkém údělu stárnutí se zraněnou duší. Hru Jednou hole, jednou nože režírovala Iva Šimková. 11. dubna zhlédlo festivalové publikum v podání ochotnického spolku Kašava frašku plnou humorných záměn a zvratů s nečekaným závěrem. Komedii A je to v pytli režírovala Marcela Krupíková. Závěr festivalu 12. dubna patřil již nesoutěžnímu představení 2 v podání divadelního souboru Amadis Brno s plejádou humorných, dramatických i téměř tragických scének odehrávajících se v hospodském prostředí. Každé představení mělo také svého patrona z řad místních firem nebo zástupců okolních obcí. Diváci a ani členové odborné poroty neměli jednoduchý úkol vybrat a ocenit jednotlivé či společné výkony. V porotě letos zasedla herečka Městského divadla Zlín Milena Marcilisová, která k nám již dříve jezdila, ale v jiném složení poroty. Další byla Vanda Kavková, herečka Hadivadla v Brně a také režisérka autorských inscenací. A potom v porotě zasedli 2 herci Slováckého divadla v Uherském Hradišti, byl to Martin Hudec a David Macháček. Ti pro nás byli také překvapením, protože jsou to mladí herci, s porotováním nebo s hodnocením vlastně ochotníků nemají své zkušenosti, takže jsem ráda, že jsme jim dali i takto prostor k tomu se posunout dál. A pro nás teda byli překvapením v tom, že oba dva hodnotili velmi citlivě, velmi k věci a dokázali vlastně souborům pomoci a poradit vlastně v další cestě. Odborná porota nakonec udělila 9 cen. Cenu za vedlejší ženský herecký výkon Aleně Směšné za roli stařenky Buriovky v inscenaci Její pastorkyňa divadelního spolku D6K Holešov. Cenu za vedlejší mužský herecký výkon Vítu Gabrhelíkovi za roli Roberta v inscenaci Dva na kanapy divadelního spolku Haleny. Cenu za hlavní ženský herecký výkon Tereze Fialové za roli Jí a Julie v inscenaci Skřivani už jen Shakespeareovi divadelního souboru z Matkaři Dobronín. Cenu za hlavní ženský herecký výkon Haně Kuběnové za roli Almut Blokové v inscenaci Jednou hole, jednou na nože divadelního spolku Rájec Jestřebí. Cenu za hlavní mužský herecký výkon Zbyňku Holáskovi za roli Bernarda v inscenaci Dva na kanapy divadelního spolku Haleny. Cenu za výtvarné a scénografické řešení divadelnímu spolku D6K Holešov v inscenaci Její pastorkyňa, cenu za dramaturgický objev divadelnímu spolku Rájec Jestřebí a cenu poroty divadelnímu souboru Zdeňka Štěpánka za profesionální organizaci divadelního festivalu ochotnických souborů.
Hlavní cenu poroty získala hra Dva na kanapy divadla Haleny v režii Marcely Palůchové. Cenu diváků s počtem hlasů 4,7171 tisícin získal divadelní soubor Zdeňka Štěpánka na Pajedla za inscenaci Dovolená s rizikem. Cenu s rukou starostky města Ireny Brabcové přebírala za celý domácí soubor režisérka představení Miroslava Havalová. Divadelní festival ochotnických souborů už po 61. pořádal Klub kultury na Pajedla ve spolupráci s divadelním souborem Zdeňka Štěpánka za podpory města na Pajedla a Zlínského kraje. Záštitu nad festivalem převzal hejtman Zlínského kraje Jiří Čunek. Návštěvnost byla pro sál kina na Pajedla typická. Už jsme zvyklí, že některá představení jsou úplně vyprodaná beznadějně a návštěvníci další mají vlastně zájem si lístky koupit, ale už se nevlezou. Z vyprodaných představení budu jmenovat, byl to samozřejmě náš divadelní soubor Zdeňka Štěpánka, bylo to také divadlo Haleny a také ochotnický spolek Kašava, takže dá se říct, že na Pajedelští diváci měli velký zájem vidět soubory ze Zlínského kraje. Celková návštěvnost se pohybovala kolem tisícovky návštěvníků dohromady z celého týdne, takže za Klub kultury můžu říct, že jsme spokojení. Závěrečných slov se ujala zástupkyně ředitelky Klubu kultury Kateřina Barešová, která festival zhodnotila, poděkovala všem zúčastněným, včetně diváků, bez kterých by se festival nedal pořádat a 61. ročník divadelního festivalu ochotnických souborů v Napajedlích oficiálně zakončila. Letošní festival, už 61. ročník, hodnotím velmi kladně, protože jsme každý den odcházeli nabití pozitivní energií. Celý týden byl velmi příjemný, nesl se opět v přátelské atmosféře a musím říct, že stejné pocity měla i odborná porota, všechny soubory, dokonce všechny se i setkali vlastně na tom závěrečném večeru při vyhlašování výsledků a předávání cen. Všichni nám přišli vlastně poděkovat za tak pěkný a příjemně strávený týden. Děti z mateřské školy na Pajedla se 17. dubna měly možnost seznámit s metodou léčby psychicky i fyzicky nemocných dětí pomocí kanisterapie. Kanisterapie je název pro metodu pozitivního, psychosociálního a fyziorehabilitačního působení na potřebné osoby prostřednictvím speciálně vedeného a cvičeného psa. Kontakt se psem představuje účinné rozptýlení pro lidi trpící psychickými poruchami, depresí nebo pro ty, kteří se cítí opuštěně. Kanisterapii lze úspěšně zařadit do okruhu sociální rehabilitace. Vykonavatel této činnosti však musí mít kompetence v oblasti kinologie, tedy musí mít dlouhodobou zkušenost s výcvikem a chovatelstvím psů a také musí být kompetentní v oblasti etologie psa, což je vědní obor, který se zabývá studiem chování živočichů a rozeznáváním jeho vrozených i naučených složek. Kanisterapeut musí ovládat také sociální dovednosti, jakými jsou například komunikace s lidmi, empatie, zvládání krizových situací, náhled do psychologie člověka, znalost diagnózy cílové skupiny, kterou psem ovlivňuje. Pes se tedy na začátku s potenciálními klienty seznámí a kanisterapeut už z reakcí psa nebo pacienta pozná, jak k terapii přistupovat. U dětí se kanisterapie nejčastěji využívá při práci v logopedii, rehabilitační praxi a u sluchově i mentálně postižených dětí. U autistů může pes dlouhodobým působením plnit roli prostředníka mezi jejich světem a okolím. V ústavech pro mentálně a fyzicky postižené pes tvoří současně rehabilitace, protože napomáhá procvičování některých částí těla. Velmi významnou a úspěšnou metodou je polohování, při níž jde o to, že pokud se postižený klient nemůže hýbat, musí jim pohybovat ošetřovatelé, aby zabránili vzniku proložením, blokaci a aby procvičili svaly. Pes v polohování nahrazuje polštáře, které klienta podpírají. Díky své teplotě působí na klienta velmi příjemně a díky dýchání psa se většinou sklidní i dech postiženého. Největší výsledky jsou vidět u lidí trpících svalovými křečemi nebo třesem. Polohování je pro psa velmi namáhavé.
a musí být pro tento způsob terapie speciálně vycvičen. Tuto zajímavou metodu si mohly vyzkoušet i děti z napajedelské mateřské školy. Dle jejich reakcí pro ně byla velmi příjemná a s pejskem se nechtěli ani rozloučit. Zajímavou ukázkou bylo také, jak se ubránit před divokým a nebezpečným psem, kdy se děti schoulily do klubíčka a se sepnutýma rukama chránícíma krk se v nehybné poloze nechali psem očichat. Poučné a zajímavé vyprávění kanisterapeutky i poslušnost jejího psa odměnili děti v závěru ukázek potleskem. Na start dalšího ročníku běžeckých závodů pro děti i dospělé Run Up na Pajedelské schody se letos postavilo téměř 140 běžců. Závod Run Up v Napajedlích je charakteristický svým okruhem, který pro mladší kategorie vede v prostoru Masarykova náměstí a starším kategoriím jsou do běžecké trasy přidány kostelní schody. Letos se závodů v 18 kategoriích zúčastnilo téměř 140 závodníků, z nichž ti nejmladší měli rok narození 2017 a ten nejstarší 1970. Rozdíl mezi nimi tak byl 47 let. Vedle Benjamínků startovala nejmladší a mladší přípravka, i mladší a starší žáci. Tyto kategorie měly stanovenou délku a tvar trasy. Hlavní závod žen a mužů už byl na čas. Ženy, juniorky a dorostenky bojovaly o počet kol ve 20 minutách a muži, junioři a dorostenci o počet kol v 30 minutách. Pořadateli letošního ročníku Run Up na Pajedelské schody byli Sokol Napajedla, Napajedla město v pohybu, TJ Napajedla a SPV Napajedla a město Napajedla. Zakladatelem, ředitelem a moderátorem závodu byl Jindřich Polák. Medaile všem vítězům předával zástupce ředitele závodu Jiří Kaňovský. Hlavní rozhodčí všech startujících kategorií byla Katarína Marčíková. Čekání na jednotlivé starty běžců svým vystoupením obohatili děti a mládež místních organizací, kterými byly například Fit & Seek, školní družiny druhé základní školy či gymnastika Sokol Napajedla. Zajímavým zpestřením bylo také vystoupení kroužku agility s ukázkami výcviku poslušnosti psů a jejich zapojení se do programu závodu aktivním zdoláním napajedelských schodů. Profesionální organizace závodu Run Up na Pajedelské schody přilákala letos běžce nejen ze Zlínského kraje, ale i z několika míst jiných moravských krajů a také ze Slovenska. Pořadatelům se tak opět podařilo rozhýbat nejen samotné běžce, ale i jejich doprovod a fanoušky, kteří je svou přítomností přišli či přijeli podpořit. Opět po roce spojila 4. května město Napajedla s obcemi Klak a Ostrý Gruň motojízda míru a díků. 4. května se uskutečnila motojízda míru a díků, která je setkáním představitelů i občanů města Napajedla a partnerských obcí Klak a Ostrý Gruň. Již po třetí se tato připomínka uskutečnila v májových dnech, kdy se i Československo dočkalo osvobození. České jezdce vedl z Napajedel do Starého Hrozenkova místostarosta města Napajedla Zbyněk Ohnoutek, kde se k ním připojili slovenští jezdci vedení Miroslavem Segetem, bývalým zástupcem starosty obce Ostrý Gruň, a společně se pak vydali zpět do Napajedel. Letos se motojízdy zúčastnilo 11 jezdců a 3 spolujezdci na 11 motorkách. Jejich hřmot před městskou radnicí připomněl pomoc občanů jednoho českého města dvěma zničeným slovenským obcím v poválečné době. Tehdy v celém Československu nebylo mnoho na rozdávání, a o to víc si Klak a Ostrý Gruň váží až do dnešních dnů pomoci, která k ním z Napajedel přijela. Představitelé a zástupci Napajedel jezdí klást věnce na hroby padlých na Slovensko, a tak i první kroky přátel z obcí Klak a Ostrý Gruň vedli k pomníkům padlých na Masarykově náměstí. Opět se tak propojili dva národy s podobným jazykem a společnou historií. Zázemí fotbalových týmů pod tribunou Napajedelského stadionu prošlo rozsáhlou rekonstrukcí. Šatny, sociální zařízení, sklady a bufet.
To všechno už brzy začne po rekonstrukci sloužit fotbalistům tělovýchovné jednoty Fatra Slavia Napajedla a jejich hostům i fanouškům. Dá se říct, že to byla jedna z největších rekonstrukcí, co já jsem zažil tady na tomto stadionu. To nejdůležitější asi bylo to, že celý areál je napojený v současné době na novou kanalizaci, novou kanalizační přípojku. K této kanalizační přípojce ještě bude dopojena turistická chata junáků. Snahou této rekonstrukce nebo smyslem této rekonstrukce bylo zlepšit sociální zázemí pro hráče, jak domácí, tak soupeřový. Takže jsou zde nové vylepšené šatny a k těmto šatnám jsou přistavené dvoje sprchy, to znamená samostatně, a zároveň byla rozšířena místnost pro skladování materiálu, kterého je dneska čím dál víc. No a tady stojíme v místnosti, jak my říkáme, bufetu, s tím, že zde původně byla chodba, byla to taková místnost pro posezení a ten bufet, takže z toho se udělala jedna jediná místnost, větší, komfortnější. Tady jsou nové podlahy, nové topení, nový nábytek, nové rozvody, nové osvětlení, zateplené stropy. Takže toto se týkalo těch vnitřních částí. Potom zvenku je ještě přistavený takový přístavek, který bude sloužit pro umístění sekaček, traktorů, hnojiva a materiálu, který potřebuje správce hřiště k udržování plochy. Součástí rekonstrukce těch šaten, tam, kde byly přistavěné ty sociální zařízení, ty sprchy, tak součástí toho i nová vzduchotechnika, která právě má sloužit k výměně vzduchu, protože není tam odvětrání přímé, to znamená, v těch šatnách nejsou okna, takže tak, aby ten vlhký vzduch se nestrážel a nehrozilo plesnivění, takže je tam vzduchotechnika, která tento vzduch odsává pouští ven. Zvětšily se tedy i šatny pro hráče a pro žáky? To je komplikovanější, ono víceméně ne, protože ten půdorysný prostor pro šatny zůstal stejný, když pomineme ty záležitosti těch sprch. Nicméně z jedné místnosti se vybourala příčka, ta se asi o půl metru posunula, takže z té jedné šatny nebo z té jedné místnosti vznikla větší šatna, což bude šatna víceméně pro soupeře a ti budou mít větší komfort. Upravovaly se stropy, tedy původně tady byly stropy dřevěné? Jsou všude dřevěné. Při té rekonstrukci jsme byli někdy překvapeni tím, jak tato stavba je založena a jak je konstruována, jaká je vůbec skladba stěna stropů. Konkrétně v této místnosti je ten strop nový, nebo víceméně nové podhledy. Ten strop samozřejmě zůstal dřevěný, ale tím, že se tady vybourali ty příčky, tak se musel provést ocelovou konstrukci, zpevnění, podepření toho stropu. A při té příležitosti už se dělalo nové podbití, nová izolace, nové podledy a nové osvětlení. Nové osvětlení jsme viděli i v chodbě. Byla rekonstrukce i chodby, nebo tam se jenom malovalo? Tak co se týká malování chodby, to vyplynulo vlastně z té realizace té akce. Původně to nebylo jako v rozpočtu. A pokud se týká toho osvětlení, taky to, jak si přišlo na pořad dne až při těch závěrečných pracech, kdy se ukázalo, že jsme na něho víceméně zapomněli a že by bylo dobré ho taky vyměnit, takže je tam nové ledkové osvětlení s tím, že už není potřeba tolik svítidel, je jich tam polovina, takže zase dojde k nějaké uspoření nákladů. Jak probíhalo financování těch rekonstrukcí? Tak hlavním investorem celého tady tohoto projektu je pořád ještě město Napajedla, takže všem, kteří hlasovali pro, aby se toto zrealizovalo, patří velký dík. Dá se říct, že 99% těch nákladů sebou nese to město, ten hlavní investor. Potom samozřejmě se objevila spousta víceprací, které bylo nutné udělat, takže o ty jsme se podělili my, jako v rámci tělovýchovné jednoty, která financuje taky některé věci. A protože ještě se ukázalo při té rekonstrukci, že střecha jako krytina je celkem jakoby problém, takže tam ještě to není zrealizované, nicméně nám velmi vyšla vstříc Fatra, jo, a myslím si, že společnými silami tady tu rekonstrukci i té střešní krytiny zvládneme. V současné době obývá zázemí napajedalského fotbalu hned několik týmů. Pokud bychom spočítali hrající jedenáctky a jejich trenéry, náhradníky, asistenty trenérů, vedoucí mužstev, vedení klubu a další lidi starající se o provoz, dostaneme se vysoko nad počet 100. V současné době, když to vezmu od těch nejstarších muží A, B, dorost, žáci starší, mladší, přípravka starší, mladší, takže to je dohromady 7 manšaftů.
Pokud se týká toho zázemí, tak samozřejmě jsou lepší u manšaftů, řekněme úrovně, jak hrajeme my. Na druhou stranu jsou i horší. Tady po této rekonstrukci si myslím, že dojde k zvýšení toho komfortu v každém případě. Trochu jsme limitováni počtem šatén, nedokážeme dneska úplně zabezpečit tak, aby každé to mužstvo naše vlastní mělo svoji vlastní šatnu, kde by měli své vlastní zázemí, musí dojít k různým přesunům v rámci toho týdne a tak dále. Nicméně, nestěžujeme si, myslíme si, že je to dostatečné. No a pokud se týká zázemí jako přímo v fotbalového hřiště, tak máme tady jedno hřiště, trávu. Ideální by samozřejmě bylo, kdyby hřiště byly dvě, hnedka vedle šaten. Máme druhé hřiště vedle škol, bude vlastně nová umělá tráva, bude rekonstruovaná, bude nový povrch, což zase samozřejmě zvýší komfort. Na druhou stranu s těmi malými dětmi, jako jsou ti přípravkáři, se nedá přecházet ze šatny, která je tady dole, nahoru a zpátky po tréninku. Takže to se snažíme, aby oni pokud možno byli, nebo všechny manšafty, aby trénovali tady dole, jedině v případě nepříznivého počasí, hodně nepříznivého počasí, tak se bude využívat umělá tráva. A samozřejmě umělá tráva v rámci zimního období, to je samozřejmě. Dochází tady i k nějaké personální změně, prozradíte nám, co se chystá? Tak já myslím, že už prozradit můžu. Jak si počítal jsem to asi 23 letech, jsme se s kolegou Staňou Fojtu rozhodli, že bychom chtěli svoji činnost ve vedení klubu ukončit. Ono to není jako spontánní rozhodnutí, ale je to, řekněme, záležitost dlouhodobější. Podařilo se nám najít a dohodnout se s mladýma klukama, kteří jsou ochotni to po nás převzít. My samozřejmě jsme připraveni na to být jim nápomocní v organizaci chodu toho klubu. Ta změna by měla proběhnout 30.6. tohoto roku s tím, že novou sezónu už si budou chystat to nové vedení jako po svém a my jak si dorážíme tu starou stávající sezónu. Co byste teda těm mladým popřál? No, tak hodně elánu, chutí do toho, protože bez toho se to dělat nedá, aby dokázali překousnout i to, že se najde spousta lidí, kteří jim budou vykládat, jak to dělají špatně a že proto nedělají to, co by dělat mohli a tak dále. No ale hlavně sportovní úspěchy, protože ono se to vždycky měří potom jenom tím sportovním úspěchem a ty pokud jsou, tak se potom všechno dělá daleko líp. Výstavba nového sportoviště v areálu 2. základní školy nabídne sportovcům, žákům škol i veřejnosti dvě antuková volejbalová hřiště a jedno hřiště na plážový volejbal. U 2. základní školy probíhají v plném proudu stavební práce. Z bývalé školní kotelny se důkladnou přestavbou stává zázemí pro volejbalový klub Na Pajedla a další sportovce i širokou veřejnost, která přijde na některý ze zápasů nebo si některé z hřišť pronajme. Celá budova bývalé kotelny prošla rozsáhlou rekonstrukcí od bourání nových vchodů a oken až po výstavbu nových příček i zabudování výměníkové stanice či vytvoření skladovacího prostoru a garáže. Investorem celé přestavby je město Na Pajedla, jen výměníková stanice je v režii teplárny Otrokovice. Součástí venkovní rekonstrukce sportovního zázemí je zateplení celé budovy a nové zastřešení, jehož část byla v značně dezolátním stavu. Vnitřní prostory bývalé kotelny dostávají v současné době konečnou podobu výmalbou, zabudováváním zásuvek a elektrických rozvodů či kachličkováním sociálních zařízení. Zázemí volejbalistů bude mít dvě šatny a dvoje sociální zařízení se sprchami, a to zvlášť pro ženy a muže. Součástí těchto prostor budou i sklady na sportovní materiál. Dalšími prostory je místnost pro správce a také pro něj speciální sklad. Velké místnosti budou sloužit jako klubovny, které budou vybaveny kuchyňkami. Tyto klubovny budou sloužit i veřejnosti a proto jsou v jejich blízkosti další sociální zařízení, včetně speciálního pro imobilní občany. Na zvlášť pěknou prosvětlenou klubovnu naváže terasa s venkovním posezením, která bude také sloužit jako prostor pro venkovní výuku žáků škol.
Na zázemí pro volejbalisty, další sportovce, žáky škol a veřejnost navazuje sportoviště pro míčové hry, a to konkrétně pro volejbal. K dispozici zde budou dvě antuková hřiště o rozměrech hrací plochy 9x18 metrů s volnou zónou pro doběh hráčů a jedno hřiště s pískovým povrchem pro stále oblíbenější plážový volejbal o rozměrech hrací plochy 8x16 metrů. Zde také budou dobudovány zábrany proti odfuku písku při silnějším větru. Pod povrchem základní zpevněné vrstvy budoucích hřišť jsou zabudovány odvodňovací kanálky, aby na hřištích nezůstávala stát voda. Tyto odvodňovací pera sbírají vodu do retenční nádrže na 10 kubíků dešťové vody, z níž bude voda zpětně využívána na údržbu hřišť. Zavlažování antukových hřišť bude částečně automatické, aby se zabránilo vysušování povrchu. Všechna tři hřiště budou opatřena zábranami na zachycení míčů. Prostor pro diváky bude vně hracích ploch vedle nového chodníku, kde budou zpevněné plochy opatřeny lavičkami. Součástí hřišť je nově vybudován venkovní sklad na antuku, písek a nářadí pro údržbu celého sportoviště. Díky této rozsáhlé stavební činnosti u druhé základní školy vznikne i nová příjezdová komunikace, která bude sloužit jak pro údržbu a zásobování sportoviště, tak zejména pro příjezd hasičů k budově druhé základní školy z východní strany, odkud do této doby nebyl příjezd možný. Stavba volejbalového sportoviště a jeho zázemí byla zahájena v prosinci loňského roku a termín dokončení je 30. srpna 2019. Celkové náklady na stavbu jsou 12,9 milionů korun. Vinařská sekce Českého zahrádkářského svazu Napajedla uspořádala ve společenském zařízení Napajedelské pálenice již 45. ročník výstavy vín s ochutnáváním. Tradici výstavy vín v Napajedlích začali místní vinaři pod vedením Ferdinanda Kučery a předsedy Českého zahrádkářského svazu Břetislava Bradáče. Historicky první výstava vín se uskutečnila 14. a 15. března roku 1970 a s malými přestávkami se tato tradice zachovala dodnes. Ač příprava této výstavy s ochutnáváním není pro členy zahrádkářského svazu a zvláště pro vinařskou sekci lehká, přesto se rok co rok sejdou a připraví pro všechny návštěvníky desítky vzorků bílých, červených i růžových vín. Než se i letošní přihlášené vzorky vín dostaly na výstavu, kde si je mohla vychutnat široká veřejnost zvláštní pro tento nápoj plný slunce s různými přívlastky dle oblasti, kde se pěstuje, prošla chuťovými buňkami 15 bedlivých degustátorů ve 4 komisích. Letos bylo k degustaci předloženo 196 vzorků, z nich 125 bylo bílých vín, 8 růžových vín a 63 červených vín. Dle slov Jaroslava Hrabici z výstavního výboru, v době dnešních klimatických změn, kdy čelíme stále častějšímu suchu, jarním mrazíkům či novým chorobám vinné révy, není vinařství jednoduchým koníčkem. Proto byly mezi vzorky klasických osvědčených druhů vín i nové a odolnější odrůdy a první vzorky z kategorie vín autentických a bio. Z nejlépe hodnocených vín, která překročila hodnocení 18,5, bylo oceněno hned 26 vzorků bílých vín, jeden vzorek růžového vína a 11 vzorků vín červených. Šampionem 45. výstavy se stal Jaroslav Hrdina z Topolné za Rulandské modré pozdní sběr ročníku 2013 s hodnocením 19,2. Ke komfortu návštěvníků, aby si mohli vychutnat vzorky ve správné teplotě, zakoupil zahrádkářský svaz v Napajedlích dva chladící boxy, na něž přispělo i město Napajedla, které každým rokem místní výstavu vín podporuje. 27. května se v Napajedlích uskutečnil už 12. ročník regionální dopravně bezpečnostní akce Dětská policie. Akce Dětská policie se 27. května konala ve spolupráci obvodního oddělení Napajedla policie České republiky a dopravně správního odboru Městského úřadu Otrokovice. Podobné akce se konají již po 12. v celé spádové oblasti Otrokovic a zúčastňují se jí žáci základních škol. V Napajedlích to byli žáci 4. tříd 2. základní školy.
Před samotnými kontrolami vozidel je Lenka Žemlová z odboru dopravně správního městského úřadu Otrokovice seznámila s bezpečností, kterou musí děti při výkonu dětské policie dodržovat, a také s tím, co všechno budou kontrolovat a jak se chovat k řidičům i při pohybu kolem automobilu. Policisté zastavovali dětem vozidla a prováděli dechové zkoušky na alkohol. Děti spolu s policisty prováděli kontrolu základních dokladů, které je řidič povinen předložit, bedlivě sledovali celkový technický stav vozidla, zda mají zapnuty pásy a také jestli svítí. Řidiči osobních i nákladních vozidel mohli dětskou policií potkat u výjezdu z jednosměrné ulice Na Kapli do sídliště Nábřeží. Zázemím jim byla výjezdová plocha sboru dobrovolných hasičů na Pajedla. Mezi zastavenými řidiči byli i hříšníci s neplatnými řidičskými průkazy, s nezapnutým povinným osvětlením i s nezapnutými bezpečnostními pásy. Tentokrát se to u řidičů až na jednoho obešlo bez pokuty, jen s výstrahou od dětí. V jednom případu se řidič dopustil hned dvou přestupků a tentokrát už mu policisté museli, byť symbolicky, udělit i finanční pokutu. Přesto těch, co měli vše v pořádku, bylo víc a právě si zasloužili od dětské policie odměnu. Tu v podobě balíčků, včetně bezpečnostních prvků, připravil městský úřad Otrokovice pro vzorné řidiče i v závěru akce pro děti. Odměnou policistů dětem za vzorné chování a aktivitu byla možnost usednout do policejního vozu a prohlédnout si všechny technické a elektronické úpravy vozu s odborným výkladem. Děvčata i chlapci z druhé základní školy si při akci Dětská policie zopakovali pravidla silničního provozu a ještě se zábavnou formou dozvěděli něco nového o práci policistů. Sbor dobrovolných hasičů na Pajedla zasahoval při odstraňování naplaveného dřeva u jednoho z pilířů chmelnické lávky. 31. května byli členové jednotky sboru dobrovolných hasičů města na Pajedla povoláni k odstranění naplaveniny na pilíři lávky přes řeku Moravu na Chmelnici. Část členů jednotky vyrazilo k lávce na Chmelnici na člunu. Po příjezdu na místo zásahu hasiči zjistili, že na jednom z pilířů lávky je silná naplavenina dřeva po zvýšené hladině řeky Moravy, která ale neohrožuje ani průtok řeky Moravy, jak bylo původně hlášeno, ani stabilitu lávky. Po dohodě s krajským operačním a informačním střediskem hasičského záchranného sboru Zlínského kraje a přítomnou pracovnicí oddělení životního prostředí městského úřadu na Pajedla se likvidace naplaveniny uskutečnila 3. června. Ke kontrole rozsahu se u chmelnické lávky sešla starostka města na Pajedla Irena Brabcová, zástupci na pajedelských hasičů, městského úřadu na Pajedla, služeb města na Pajedla a povodí Moravy. Na doporučení chmelnických starousedlíků, že plovoucí bagr, který měl dorazit 5. června, je na odstranění naplaveniny zbytečný, pustili se do likvidace naplavených kmenů sami hasiči s místními obyvateli pomocí jejich ručního navijáku, který mají na břehu zabudovaný. Drobné naplaveniny odnesla řeka dále po proudu, ale většina kmenů byla vytažena na břeh. Díky intenzivnímu nasazení hasičů a místních starousedlíků v čele s Josefem Graclem se postupně několik kubíků naplaveniny podařilo z pilíře lávky odstranit. 4. června se na chmelnické lávce opět sešla starostka města se zástupci povodí Moravy. Vzhledem k odstranění naplaveniny z lávky bylo nasazení plovoucího bagru zrušeno a město tak ušetřilo nemalé finanční prostředky, které budou moci být použity v příštím roce na nákup nové cisterny. Za předpokladu, že bude na nákup nové cisterny ještě schválena státní dotace, by na pajedelští hasiči měli plnohodnotné vybavení srovnatelné s okolními jednotkami a mohli by s větší intenzitou plnit svoje poslání při hašení požáru a likvidaci následků živelných pohrom a jiných mimořádných událostí. 31. května ožila v Napajedlích díky slováckým souborům Radovan a pozdní sběr tradice spojená s kácením máje. Po celý měsíc květen zdobila nádvoří nového kláštera Májka, kterou se slovácké soubory Radovan a pozdní sběr rozhodli pokácet spolu s veřejností a obnovit tak část tradice, která se v Napajedlích v minulosti pravidelně konávala. Každé kácení Májky či máje se ale neobešlo bez muziky, a tak v rámci besedy u cymbálu byla pro tuto příležitost pozvána cymbálová muzika Sudovjan z Mařatic.
První vystoupení ještě před samotným kácením si vzal na starost Radovan. Historii tradice spojené s kácením máje seznámila se všemi návštěvníky Jitka Šohajková a pak už se tanečním krokem dostali tanečníci i hosté k májce. Jako nástroj si mladí tanečníci vzali starou pilu, kterou našli na půdě, a sami museli uznat, že fortel těch, co s ní denně pracovali, musel být velký. Nakonec se podařilo májku položit. Mohla začít pravá zábava. Soubory Radovan a pozdní sběr, které spolu s Klubem kultury Napajedla byly pořadateli této akce, pozvali pro oživení programu ještě hosty z folklorního souboru Okluhy z hluku, který svým temperamentním vystoupením nenechal návštěvníky dlouho sedět a vyzval je k tanci a zpěvu s výbornou muzikou. Promenádní koncert základní umělecké školy Rudolfa Firkušného Napajedla představil publiku solisty i soubory hudebního oboru. 31. května byly na kostelních schodech v Napajedlích odstartovány promenádní koncerty. Prvními účinkujícími letošního ročníku byli žáci základní umělecké školy Rudolfa Firkušného. Přes 100 návštěvníků zhlédlo 12 vystoupení napříč hudebními žánry a bohaté o různorodost nástrojového obsazení. Ať už to byl akordeonový soubor, nebo dva smyčcové soubory, dechovka či jazz band, posluchači mohli obdivovat souhru mladých muzikantů a jejich rodící se lásku k hudbě. Jako solisté se letos představilo hned 6 bubeníků, kteří propadli rytmům a již chtějí doprovázet nebo již doprovází mládežnickou kapelu. Zvláštním vystoupením byl vstup komorní hry na flétnu, kterou žákyně věnovali zesnulému panu učiteli Petru Verbíkovi. Hlavní motto koncertu byl celostátní projekt ZUŠ Open, který pořádá nadační fond Magdaleny Kožené. Projekt upozorňuje na význam uměleckého vzdělávání. Dává školám mimořádnou příležitost prezentovat práci žáků jednotlivých škol v celostátním měřítku a také vyzdvihuje práci všech pedagogů, kteří se vzdělávání dětí v oblasti umění věnují. Na základních uměleckých školách studuje v České republice na 250 tisíc žáků, kterým se věnuje přes 12 tisíc pedagogů. Základní umělecká škola Rudolfa Firkušného Napajedla je jednou ze 420 škol, které si v rámci tohoto projektu připravilo vystoupení pro veřejnost. Během odpoledne tak mělo možnost napajedelské publikum vyslechnout melodie lidových písní či tanců, populární a filmové melodie i netradiční úpravy skladeb pro různé nástroje v provedení hudebně nadaných dětí, které se vzdělávají na základní umělecké škole Rudolfa Firkušného Napajedla. V areálu mateřské školy Napajedla probíhá výstavba venkovní učebny a rekonstrukce zázemí bazénu spolu s dvěma hospodářskými objekty. Mateřská škola Napajedla se díky postupné modernizaci stává atraktivním místem pro děti a jejich předškolní vzdělávání. V měsíci červnu zde vrcholily rekonstrukce dvou hospodářských objektů a zázemí bazénu. Současně zde probíhá výstavba venkovní učebny.
V areálu zahrady mateřské školy vlastně dochází k naplňování studie obnovy areálu školní zahrady. Především se to týká tedy vybavenosti jednak užitkových budov, ale především je to taky edukační záležitost pro děti. Takže za námi vidíte rozestavěnou venkovní učebnu, která by měla sloužit k našim účelům po celý rok, nejenom jakoby k výuce, ale také k pořádání různých koncertíků, vystoupení. Dále je to zázemí pro venkovní bazény, takže zlepšení hygienických podmínek pro děti. A samozřejmě děti také potřebují užitkové budovy, jako jsou sklady různých dopravních prostředků a tak dále. Takže je to zázemí pro děti pro využívání vlastně areálu zahrady v průběhu celého školního roku. V tom domečku u bazénu budou teda i nějaké toalety? Samozřejmě, budou tam posíleny toalety, bude tam přívod tepla i studené vody, takže v rámci vlastně koupání dětí a nejenom koupání, ale vůbec jejich pobytu vlastně na pískovištích a na zahradě, to bude přínosnější a bude to po ruce pro více dětí. Dole pod jídelnou jsou ještě další dvě budovy. Ano, tyhle budovy nebudou přímo zacílené pro děti, ale budou zase pro zázemí mateřské školy. Vzniknou nám tam nové skladové prostory, vznikne nám tam nová dílna pro pana školníka, pro rychlé opravy, ale také tam bude jakoby zázemí pro zaměstnance, to znamená kolárka a pro vlastně i pro děti, které dojíždějí do mateřské školy na svých malých kolech nebo odrážedlech, takže to bude takový prostor nejenom pro zaměstnance, ale i vlastně pro děti. Všechny zahradní objekty v areálu mateřské školy v Napajedlích by měly být dokončeny k 31. říjnu letošního roku. Cena díla, ve kterém jsou zahrnuty dva hospodářské objekty, zázemí bazénu a venkovní učebna, je vyčíslena na 5 milionů 29 216 korun. Je to projekt, který nám vlastně umožnil zřizovatel město Napajedla. Celý projekt naprojektoval pan architekt Kamil Koláček a je to v rámci tohoto projektu je myšleno nejenom na zázemí jakoby hrové, ale také vlastně hospodářské, užitkové. Jsou tam zakomponovány hrací, ale i edukační prvky a především je to zacíleno na to, aby děti co nejvíce času trávily právě v tom přírodním prostředí té naší velké školní zahrady. Dočkají se děti i třeba nového osvětlení nebo chodníčku? Samozřejmě dočkají se děti i rodiče, protože v rámci té obnovy celého areálu je myšleno i na elektroinstalaci venkovní, na chodníky kolem mateřské školy, tak aby ten průchod anebo příchod vůbec k mateřské školy byl jednak bezpečný, ale jednak taky odpovídal všem parametrům. Jak to vnímáte vlastně třeba tu venkovní učebnu jako přínos pro děti? Tak já ji vnímám jako velký přínos. Musím říct, že před samotným začátkem realizace tohoto projektu jsme se sešli s panem architektem, který si prošel celé prostory kolem mateřské školy, zjistil, co by bylo nejvhodnější a z naší strany nejúčelnější pro vzdělávání předškolních dětí tady u nás. Takže ta spolupráce byla výborná a právě výsledkem té spolupráce bylo to, že navrhnul a teď už se vlastně realizuje výstavba venkovní učebny, že se realizuje výstavba toho zázemí hygienického k bazénu a i ty užitkové budovy, které se zdají, že nejsou pro děti až tak důležité, tak je s tím počítáno právě s tím, aby i všechny pomůcky a potřeby, které potřebujeme pro děti v rámci vzdělávání na zahradě, tak se to vlastně využije v rámci těchto domečků. Kapacita mateřské školy Napajedla je 188 dětí v 8 třídách. Díky krásnému prostředí se k předškolnímu vzdělávání do Napajedel hlásí více dětí, než je mateřská škola schopná přijmout, a tak v příštím školním roce bude novinky v areálu školky využívat 50 nových dětí. Silný vítr, který se 1. července přehnal ulicemi Napajedel, nejenže lámal a vyvracel stromy, ale ničil také střechy, osobní automobily i náhrobní desky. V pondělí 1. července napajedelští hasiči mnohonásobně zasahovali při likvidaci následků silné bouřky, která se přehnala ulicemi Napajedel v odpoledních hodinách. Prvotní poplach byl vyhlášen krátce po odeznění bouřky v 16:46, kdy byli hasiči vysláni ke spadlým drátům elektrického vedení na Chmelnici na louce za Stolárnou. Hasiči vyjeli s cisternou a dopravním automobilem v celkovém počtu 1+7. Část hasičů zajistila ohrožený prostor a vyčkala příjezdu pohotovosti energetiků, další část byla odvelena na křižovatku pod zámkem, kde pomáhali řídit dopravu a asistovali otrokovickým hasičům při zásahu automobilového žebříku na poškozených střechách tří okolních budov.
Jednalo se o pás střešní krytiny na historické budově Hrubé hospody a také na budově lékárny. V 17.58 byli napajedelští hasiči povoláni na Jiráskovu ulici k odstranění stromu spadlého na dva osobní automobily. Strom svým pádem osobní automobily značně poškodil. V 19.13 byli napajedelští hasiči povoláni na nábřeží k utržené střeše na bloku číslo 11. Hasiči provedli ohraničení plechu spadlého ze střechy a provedli kontrolu poškozené střechy. Stav zbývající střechy byl vyhodnocen jako neakutní a byl ponechán na opravu odborné firmě. Bylo štěstí, že místem, kam takto objemná krytina dopadla, zrovna neprocházeli žádní lidé. Vzhledem k objemu plechu by byly následky fatální. Následně byli napajedelští hasiči vysláni krajským operačním a informačním střediskem hasičského záchranného sboru Zlínského kraje ke kontrole průjezdnosti hlavní silnice první třídy 55 z Napajedel do Spytihněvy. Po provedení kontroly, kdy byla potvrzena průjezdnost silnice, se hasiči vrátili zpět na základnu. Silný vítr v ulicích Napajedel ještě polámal několik desítek stromů a poškodil střechu márnice a několika náhrobků na místním hřbitově. Štěstím při tak silném větru a následných rozsáhlých škodách na majetku bylo, že nikdo z občanů ani členů záchranářských složek nebyl zraněn. Šestý ročník festivalu malých pivovarů přilákal do Napajedel přes 1300 milovníků piva a rockové či metalové hudby. Nádvoří nového kláštera v Napajedlích ožilo 22. června díky Klubu kultury již šestým ročníkem festivalu malých pivovarů. Letos se na festival přihlásilo 11 pivovarů a nabídlo více jak 1300 návštěvníkům k ochutnání desítky vzorků piva. Který ze vzorků návštěvníky zaujal, mohl pro něj během programu hlasovat. Areál nového kláštera nabídl vedle kvalitního piva i grilované speciality, dezerty, kávu a míchané drinky. Velkým tahákem pro návštěvníky byl také hudební program, ve kterém se představily tři kapely. První dvě byly napajedelští zástupci hudební scény, a to rocková kapela Street Crew a metalová kapela Black Silt. Vedle hudby byl program také zpestřen soutěží pro děti o nafukovací hračky či velkou soutěží v pití piva. Ženy se utkaly v pití piva na ex půl litru a tři nejrychlejší postoupily do druhého kola. Muži museli o postup do druhého kola naproti tomu vypít na ex pivo z tupláku. Soutěž připravil vítězný pivovar z loňského roku, kterým byl Jarošovský pivovar. Ten také spolu s dalšími sponzory připravil do soutěže věcné ceny a také pivo. Svou žízeň mohlo přes 1300 návštěvníků uhasit u stánků pivovarů z Jarošova, Otrokovic, Velkých Karlovic, Velké nad Veličkou, Napajedel, Topolné, Želivy, Velký Hlosin, Oseku nad Bečvou, Ostravy a Slovenského Holíče. Publikum nakonec rozhodlo, že nejlepší pivo má stále Jarošovský pivovar. Druhé nejlepší pivo měl pivovar z Hlosin a jako třetí nejvíce chutnalo pivo Topolského pivovaru. Zlatou tečkou za šestým ročníkem festivalu malých pivovarů bylo vystoupení Kiss Forever Bandu z Maďarska, který je dokonalým revivalem slavné americké rockové skupiny Kiss a kritiky je uznávaná jako revivalová světová špička. Zajímavostí byl český bubeník Radek Šikl ovládající monster bubny, který se pro svůj sen hrát s Kisáky odstěhoval do Budapešti. Tak jako všude jinde po světě, i v Napajedlích předvedla skupina Kiss Forever Band skvělou show, zahrála pravé kysácké rockové hity svých amerických vzorů a jejich image v dokonalých kostýmech a maskách dostávala stovky návštěvníků do toho správného hudebního varu. Svou ničivou sílu ukázal vítr, který se 1. července přehnal územím Napajedel i kůrovcem a suchem oslabeným lesoparkem Kalvárie. Při vstupu do lesoparku Kalvárie po ničivé vichřici, která se přes území Napajedel přehnala 1. července, vás až zamrazí. A ten, kdo na toto místo chodil častěji, by jej nepoznal. Přes 200 vyvrácených a polámaných stromů vyvolává smutek nad skázou části zalesněného území.
silnému větru, který se přehnal přes již tak poničený lesopark kůrovcovou kalamitou a dlouhodobým suchem, stačilo málo, aby si s vysokými stromy pohrál jako s párátky a různě je zpřehýbal a lámal. Ničivá síla se nedotkla jen smrků, ale tím, že je na pískovcové skále jen minimum zeminy, vyvrácení se dotklo i dubů, buků, habrů, bříz a dalších druhů listnatých stromů. Škody jsou z hlediska přínosu stromů v krajině nevyčíslitelné. Odhad nákladů na kácení a úklid byly odhadnuty od 150 do 170 tisíc korun. Nyní probíhá postupné vytěžení poškozených stromů a spolu s vyčištěním lesoparku od ulomených větví bude trvat nejméně 2 měsíce. Budoucnost zalesněné kalvárie dle slov ředitele služeb města Napajedla Aleše Jirků nevypadá dobře. Borovice usychají a podrost mladých stromků je rychlým růstem slabý. Na skále se nezapustí kořeny do hloubky a tím, že jsou jen povrchové, rychle vysychají. Navíc je takové sucho, že vysychají i studny a tím pádem není čím zalévat nově vysazené stromky. A to se netýká jen lesoparku Kalvárie, ale lesů a stromů všeobecně. Každopádně se již začaly připravovat podklady na projekt obnovy lesoparku Kalvárie, který by měl zeleň v této části města zachovat. Už po 12. se v kategorii dospělých a po 5. v dětské kategorii konala soutěž v požárním útoku o putovní pohár města Napajedla. 16. června uspořádali členové sboru dobrovolných hasičů Napajedla další ročník soutěže o putovní pohár města Napajedla. Dopoledne proběhl 5. ročník soutěže mladých hasičů, kterého se zúčastnilo rekordních 16 družstev mladších a starších žáků z 11 sborů dobrovolných hasičů. Držitelem putovního poháru města Napajedla pro mladé hasiče se na jeden rok stalo družstvo starších žáků SDH Malenovice. Odpoledne pak následoval 12. ročník soutěže dospělých hasičů za účasti 3 družstev žen z Napajedel, Malenovic a Žlutavy a 4 družstev mužů z Napajedel, Malenovic, Žlutavy a Oldřichovic. Tato již tradiční soutěž v požárním útoku na 2 proudy proběhla v centru města mezi městským kinem a radnicí. Velitelem soutěže byl Petr Škopík a na regulérnost soutěže v roli hlavního rozhodčího dohlížel Zdeněk Hradil. Oba z pořadatelského sboru dobrovolných hasičů Napajedla. V kategorii žen se na 3. místě umístilo družstvo SDH Napajedla s časem 34,55 sekund. Stříbro si odvezlo družstvo Napamál, složené z dorostenek Napajedel a Malenovic, s časem 28,68 sekund. A vítězkami se staly ženy z SDH Žlutava v čase rovných 26 sekund. V kategorii mužů 4. příčku obsadilo družstvo SDH Oldřichovice. Bronz vybojovalo družstvo Žlutavy v čase 28,71 sekund. Stříbrnou příčku obsadilo družstvo Napajedel s časem 25,48 sekund. A putovní pohár města Napajedla spolu se zlatými medailemi získalo družstvo Napamál složené z dorostenců Napajedel a Malenovic s časem 21,86 sekund. Již po 19. se druhý víkend v srpnu uskutečnilo v Napajedlích setkání lidových a národopisných souborů ze Slovácka, Valašska a Hané. Druhý srpnový víkend v Napajedlích se již tradičně proměnil při dvoudenních moravských chodníčcích na oslavu lidových tradic. Páteční program věnovaný lidovým písním, který byl k moravským chodníčkům přidán již po 8., byl letos věnován velmi atraktivnímu tématu, a to inspirativním nápojům. Během večera vystoupilo v programu 7 sborů či zpívajících zástupců souborů, mezi nimiž byl mužský sbor z Napajedel, solistky folklorního souboru Radovan za doprovodu cymbálové muziky Maliny, chlapčiska ze Spitihněvy či ženský sbor Mistřické frajárky. Dále v pátečním podvečeru vystoupil mužský sbor z Vlčnova, sem tam sbor složený z mladých úspěšných účastnic soutěží ve zpěvu lidových písní, mužský sbor Štabarc z Tečovic a ženský sbor Vlčnovské budové umělkyně.
Vedle sborů v programu, který moderoval Pavel Holub, také vystoupila cymbálová muzika Rováš. V sobotu pokračovaly moravské chodníčky setkáním folklorních souborů pod širým nebem. Program, jež opět moderoval Pavel Holub se svou dcerou Michaelou, se uskutečnil na nádvoří nového kláštera. V různorodém a nakroje, tance, písně i originální vystoupení bohatém programu se desítkám návštěvníkům představili hosté z folklorního souboru Okluky z Hluku, Portáž z Jasené, Omladina z Martinic, Malé zálesí Luhačovice či Dolina ze Starého města. V domácím prostředí nechybělo ani vystoupení Radovánku, pozdního sběru a Radovanu. Vedle hudebního programu byl pro návštěvníky připraven bosonohý chodníček z přírodních materiálů a stylový fotokoutek, nebo se v rámci výuky lidových tanců ze Slovácka mohli diváci naučit některé kroky či otočky, které tanečníci na pódiu tak bravurně zvládají ve svých vystoupeních. Po skončení hlavního programu se konala beseda u cymbálu s cymbálovou muzikou Rováš. Celý sobotní program 19. moravských chodníčků se pořadatelům povedl opět na jedničku a už teď se návštěvníci těší na příští ročník, který bude jubilejní 20. Července 27. bylo v lokalitě Nábřeží slavnostně otevřeno Rákosničkovo hřiště, které se v Napajedlích mohlo vybudovat díky hlasování stovek obyvatel. Slavnostního otevření Rákosničkova hřiště v Napajedlích, v jehož průběhu nechybělo přestřižení pásky dětmi, se zúčastnili desítky návštěvníků a také zástupci společnosti Lidl i města Napajedla v čele se starostkou Irenou Brabcovou. Nové dětské hřiště v hodnotě 1,5 milionu korun postavila společnost Lidl na základě hlasování v soutěži o Rákosničkovo hřiště, kterou vyhlásilo již po 8. Ve své kategorii díky propagační aktivitě Olgy Pekařové a Leny Velecké obdrželo hřiště pro Napajedla 27 095 hlasů a stalo se tak součástí stovky Rákosničkových hřišť, které společnost Lidl postavil v různých koutech republiky. Podmínkou pro výstavbu hřiště musela být atraktivní lokalita v blízkosti zástavby bytových domů nebo v blízkosti centra obce či města, aby bylo hřiště přístupné co největšímu počtu dětí. V doprovodném programu slavnostního otevření Rákosničkova hřiště v Napajedlích byly pro děti připraveny soutěže, tvoření a vystoupení například známého a populárního herce, mima, výtvarníka a scénáristy Michala Nesvadby z kouzelné školky. Na začátku projektu výstavby dětských hřišť se společnost Lidl spojila s autorem oblíbené kreslené postavičky Zdeňkem Smetanou, který byl nápadem nadšen a podpořil ho, protože se mu líbila myšlenka, že dětská hřiště se symbolem Rákosníčka budou určena zejména dětem předškolního věku. Každé z postavených hřišť, a také i to v Napajedlích, nabízí dětem k hraní velkou prolézačku, pískoviště, šikmou horolezeckou stěnu, lanovou překážku, kolotoč a houpačky. S pestřením oplocené hrací plochy je domeček a autoři projektu nezapomněli ani na doprovod dětí, kdy přidávají na hřiště lavičky a zpevněné plochy pro kočárky. Hřiště v lokalitě Nábřeží se tak již při slavnostním otevření zaplnilo dětmi, které si mohly vyzkoušet nové houpačky a prolézačky s motivem Rákosníčka. Ještě před začátkem prázdnin jsme s kamerou navštívili utkání družstev tenise mezi týmy Fatra Napajedla a Bystřicí pod Hostýnem. Utkání družstev tenise se odehrálo na tenisových kurtech v Zámeckém parku a týkalo se mladšího žactva, které je zařazeno do soutěže smíšených družstev druhé třídy BM. Po utkání, které se skládalo z 6 dvouher a 3 čtyřher,
Nastoupilo 9 chlapců a 5 dívek. Nejprve domácí Jan Turek podlehl Vojtěchu Žampachovi 2x3-6, následně Michal Tabara zvítězil nad Ondřejem Loupancem 6-1 a 6-2 a další vítězství přidal Jakub Nevrlý nad Patrikem Navrátilem v sadách 6-3 a 6-0. Čtvrtý zápas mezi Tobiášem Stanislavem a Filipem Červenkou skončil vítězně pro Bystřici pod Hostýnem s výsledkem 6-1 a 6-3. Po utkání chlapců tak byl stav pro družstva nerozhodně 2-2. Utkání dívek mezi Emou Turkovou a Erikou Ondrouškovou skončilo vítězstvím domácí hráčky s výsledkem 2x6-3, ale druhé utkání mezi Nelou Vaňkovou a Anou Šenkovou si na svou stranu přehrála hráčka Bystřice s výsledkem 6-0 a 6-1. Po 6 utkáních tak byl stav pro družstva 3-3 a rozhodnout museli 4 hry. V utkání Jana Turka s Jakubem Nevrlým proti Ondřeji Loupancovi a Filipu Červenkovi si bod za vítězství 6-2 a 6-3 připsali tenisté na pajedel. Ale napajedelská děvčata Ema Turková s Nelou Vaňkovou podlehla dů Erika Ondroušková, Johana Jelínková s výsledkem 5-7 a 2-6. Síly obou týmů byly vyrovnané a rozhodnout musela poslední čtyřhra mezi Michalem Tabarou s Markem Dujíčkem proti Vojtěchu Žampachovi a Patriku Navrátilovi. Po výsledku 1-6 a 6-0 ve dvou sadách se přidávala sada třetí, ve které domácí podlehli hostům 4-6. V utkání družstev tak zvítězila Bystřice pod Hostýnem nad Fatrou Napajedla 5-4. V následující zprávě ze světa sportu se ještě ohlédneme za akcí, která se uskutečnila 29. června v Oldřichovicích. Memoriál Františka Samsonka, tak se jmenuje turnaj v Malé Kopané, který se v Oldřichovicích uskutečnil již po 7. Pořadateli byli Pivoj Oldřichovice a Sbor dobrovolných hasičů Oldřichovice. Malá Kopaná je ideální sport pro menší družstva hráčů, kde stačí jen 4 nebo 5 hráčů v poli a jeden brankář. V Oldřichovicích tomuto sportu pomáhá krásné hřiště s umělým povrchem. Hrací doba je v pravidlech 2x20 minut, a tak je Malá Kopaná oblíbená jako rekreační sport pro přátele nebo kolegy. Do memoriálu Františka Samsonka se letos přihlásilo 6 týmů, a to Pivoj Oldřichovice, Karlovice, Metal PS, Skácel tým, Napajedla a Komárov. Počasí hráčům přálo, a tak se před publikem z řad přátel a rodiny hráčů odehrály urputné boje o poháry a dárkové balíčky, ale hlavně všechno v duchu fair play a bez zranění. S čímž byli spokojeni především pořadatelé. Po zápasech týmů každý s každým skončil na 6. příčce Metal PS, na 5. příčce Komárov, podstupní vítězů skončil Skácel tým, bronzovou příčku obsadili Karlovice, na stříbrnou příčku vystoupali Napajedla a vítězství s putovním pohárem si vybojoval domácí tým Pivoj Oldřichovice. Přátelská soutěž podporována obcí Oldřichovice a diváky se stává tradicí, kde nejde ani tak o vítězství, ale hlavně o to se sejít s přáteli při aktivitě, která je baví. V ulici Zábraní probíhají rekonstrukce čekáren a přístupových komunikací pro pěší, týkající se autobusových zastávek ve směru na Otrokovice i do centra města. U hlavní silnice 3. třídy v ulici Zábraní probíhají stavební práce na dvou zastávkách pro cestující autobusovou dopravou. Východní zastávka směrem na Otrokovice je větších rozměrů, v moderním provedení s komfortním mobiliářem a ve stejném designu, jako jsou zastávky na Masarykově náměstí. Současně s výměnou průhledných stěn a zastřešení zastávky probíhaly práce na nástupní ploše se zámkové dlažby, se speciálními dlažebními prvky s výrazně tvarovaným povrchem pro nevidomé. Na tuto nástupní plochu navazují dvě zrekonstruované komunikace pro pěší, a to severně ve směru k ulici Bartošova a jižně ke křižovatce s ulicemi Jiráskova, Nábřeží a Palackého. Hlavní práce na rekonstrukci východní zastávky probíhaly během měsíce srpna a obsahovaly také výměnu obrub se speciálními nájezdovými plochami pro vozíčkáře a bezpečnostními hraničními prvky pro nevidomé. Ve stejném duchu probíhá v současné době i rekonstrukce západní zastávky směrem do centra města. Tato zastávka bude menší
ale bude obsahovat všechny technické náležitosti jako zastávka protější. Přístupový chodník bude taktéž bezbariérový a v šíři pro vozíčkáře. Od zastávky bude navazovat na smíšenou komunikaci pro pěší a cyklisty, která vede vedle bytových domů v ulici Zábraní. První základní škola nezůstala prázdná ani o prázdninách. Školáky v ní vystřídali řemeslníci a úklidové čety. První základní škola má za sebou další prázdninové renovace a rekonstrukce. Práce se dotkly hned několika učeben, sociálních zařízení a kabinetu. Tak jako každoročně i letos proběhla řada stavebních akcí. Tou největší byla druhá etapa rekonstrukce sociálního zařízení, tentokrát pro děvčata školní družinu. Další akcí bylo pokračování ve výměně osvětlení. Začali jsme vyměňovat osvětlení v učebnách a začali jsme rekonstrukci podlah, takže dvě učebny byla rekonstrukce podlah. Velkou rekonstrukcí byla také změna kabinetu hudební výchovy a českého jazyka, no a samozřejmě drobné úpravy, malování jako každý rok. Investice na rekonstrukce pocházely z rozpočtu města ve formě investičních záměrů. A rekonstrukce menšího formátu si první základní škola zafinancovala z rezervního fondu. Změny ovšem nezasáhly jen do fyzických rekonstrukcí. Týkaly se také výukového programu a nového projektu. Ve výukovém programu čeká jedna novinka, zřejmě příští týden, a sice z projektu místního akčního plánování Otrokovice rodilí mluvčí do škol. Od příštího týdne začnou přicházet do hodin anglického jazyka rodilí mluvčí, kteří tam samozřejmě budou i s vyučující příslušnou toho jazyka. No a slibujeme si od toho zvýšení motivace žáků k výuce anglického jazyka. Připravují se i nějaké nové projekty, do kterých se první základní škola zapojí? Tak jeden projekt začal již vlastně s novým školním rokem, je to projekt Šablony 2. To znamená, budeme pokračovat ve školení pedagogů, především v oblasti inkluze. Další pak bude pokračování čtenářských klubů, klubů logiky a nově pro druhý stupeň i badatelský klub, na který se žáci velmi těší. A samozřejmě součástí je doučování žáků ohrožených školním neúspěchem v těch hlavních předmětech. Co vlastně ten badatelský klub bude? Badatelský klub bude zaměřený na chemii a přírodní vědy. Budou to zajímavé pokusy, které připravuje paní učitelka vlastně pro žáky. Žáci i učitelé první základní školy mají rok od roku příjemnější a hlavně modernější prostředí. Trend modernizace chce paní ředitelka Dana Pospíšilová zachovat i v následujícím roce. Také samozřejmě připravujeme ještě projekt, který již měl být uskutečněný o prázdninách, ale nakonec tedy jsme odsunuli až na další prázdniny, a to je projekt rekonstrukce dvou učeben, učebny matematiky a robotiky a učebny jazyků, dále řešení bezbariérovosti školy, to znamená vestavba výtahu. No a samozřejmě tady tento velký projekt bude řešit i konektivitu školy, to znamená rychlost přenosu dat v počítačové síti. Je to velký projekt, původně nám vyšly dva projekty, nakonec jsme zvolili tady tenhle, proto i to odsunutí na příští prázdniny bude pro školu náročnější, ale pro žáky samozřejmě z materiálního i vzdělávacího hlediska přínosnější. Chovatelský den v Řepčíně na Pajedla představil návštěvníkům z řad chovatelů koní, majitelů dostihových stájí i široké veřejnosti 40 koní, včetně chovných hřebců a klisen, ročků na prodej a odstávčat. Pořadatelem chovatelského dne byl již tradičně Hřebčín na Pajedla, který je v současné době největším chovatelským zařízením anglického plnokrevníka v České republice a za cíl si klade opětovný návrat na jedno z předních evropských míst v chovu tohoto specifického plemene. Současnou vizí na pajedelského hřebčína je být chovatelským zařízením s nadstandardními službami a přidruženými činnostmi, které jsou důležité nejen pro chov, ale také pro trénink a následnou sportovní kariéru vlastních odchovanců. Chovatelský den je významnou akcí pro majitele dostihových stájí i chovatele anglického plnokrevníka nejen v České republice. Cílem této akce je vždy předvést českým, moravským i zahraničním chovatelům,
chovatelské úspěchy domácího chovu a podpořit tak význam chovu anglického plnokrevníka pro široké využití tohoto plemene. Nejprve zasvěcené publikum i laická veřejnost mohla obdivovat kolekci plemeníků s dlouhými rodokmeny a seznamy všech úspěchů na dostihových drahách či na bázi chovu. V současné době disponuje Hřebčín 5 chovnými hřebci pro plnokrevný chov, a to německým hnědákem Amigo Fritz v majetku Westminster Race Horses, irským tmavým hnědákem Blue Coral v majetku Charvat Group SRO, německým hnědákem Egerton v majetku Hřebčína Napajedla, francouzským hnědákem Chardonnay Czech v majetku Charvat Group SRO a britským hnědákem Power Absolu v majetku Hřebčína Napajedla. Za kolekcí plemeníků následovala kolekce 7ročních hřebců na prodej. Z nichž 3 byly po Egerton, 2 po Power Absolu, 1 po Stormy Jail a 1 po Dubok Berry. V 10 předváděných ročních klisnách na prodej proudily geny ve 3 případech po Power Absolu a po Egerton, ve 2 případech po Dubok Berry a v 1 případě po Chardonnay Czech a po Stormy Jail. Chovatelé si tak mohli prohlédnout komplexnost mladých koní, jejich zdravou vitalitu a studovat, jak se v nich projevil kvalitní základ v chovné linii. Neméně zajímavou kolekcí bylo 8 chovných klisen z hříbaty po Amigo Fritz, Egerton, Power Absolu a Stormy Jail. I tyto chovné klisny v majetku Hřebčína mají dlouhé rodokmeny a mnohé z nich mají na svém kontě dostihové úspěchy. Klisna Lailach má v sobě ještě geny po latině a jejím legendárním otci Masisovi. Závěr přehlídky chovatelského dne patřil 2 odstávčatům po Chardonnay Czech, jejichž majitelem je Hřebčín Napajedla. Během dne si mohli návštěvníci, včetně vzácných hostů z řad dostihových trenérů, majitelů dostihových stájí či představitelů krajů, měst a obcí, prohlédnout všechny předváděné koně i ve stájích. Město Napajedla hostilo 3. ročník terénních okruhových cyklistických závodů pro všechny kategorie XC Cup 2019. Závody cross country se v Napajedlích jeli po 3. a byly určeny všem věkovým kategoriím. Snahou pořadatelů bylo vybudovat co nejatraktivnější okruh, který bude naproti běžným krosovým závodům výjimečný. Různorodost terénu v centru města a blízkého okolí s napojením na přírodní komunikace dokázali pořadatelé využít na maximum a tak vznikla unikátní kombinace technicky i fyzicky náročného okruhu, který přilákal ještě více závodníků než v loňském roce. Závodníci museli zvládnout náročné výšlapy do vrchů, technické pasáže v lesoparku, střídání různých povrchů či sjezdy dlouhých schodů v divácky atraktivní městské části. Hlavním startérem závodu byl místostarosta města Zbyněk Ohnoutek, který pustil na trať hned 12 kategorií od začátečníků až po zkušené matadory. Nejmladší závodníci na odrážedlech absolvovali závod na 100 metrů, závodníky na horských kolech už čekal závod, kdy délka jednoho okruhu měřila 5 kilometrů s převýšením 140 metrů. Mladší žáci a žákyně i starší žáci a žákyně měli 2 okruhy, kadeti a kadetky měli 3 okruhy, ženy a muži od 50 let měli 4 okruhy a muži od 15 do 49 let měli 6 okruhů. Dle kladných ohlasů z minulých ročníků přibyl i počet diváků, kteří se postupně přesouvali po trati, aby si našli atraktivní místo k povzbuzování. Do závodu žáků se postavilo 8 závodníků mladší kategorie a 9 závodníků starší kategorie. Z mladších žáků zvítězil Jakub Křupala z týmu Kolokroužek Zlín a z mladších žákyň Viktorie Erbanová z týmu TUFO cyklozákladna Otrokovice. V kategorii starších žáků zvítězil Matyáš Pírek a ze starších žákyň byla nejrychlejší Anna Lebedová. Do závodu kadetů se postavilo 11 závodníků, z nich si pro první místo přijel Adam Světlík z týmu Bike Pro Racing. V závodě na 4 okruhy zvítězila v kategorii ženy 15 až 35 let Radka Pospíšilová z týmu Kolovna KMBT Morkovice, v kategorii ženy nad 36 let Dagmar Sladkovská z týmu Česká spořitelna Acolyte, v kategorii muži 50 až 59 let Stanislav Mančík z týmu CK Salaš Slovácká kolovna
a v kategorii muži nad 60 let Zdeněk Orner z týmu Titan Tri Life. Na start elitních kategorií mužů na 6 okruhů se celkem postavilo 79 závodníků. V kategorii mužů 15 až 19 let zvítězil Vojtěch Neradil z týmu Kolovna KMBT Morkovice. V kategorii mužů 20 až 29 let zvítězil Michal Zeťák. V kategorii mužů 30 až 39 let si pro vítězství dojel Tomáš Strnka z Bike Team Sazovice, který 30-kilometrovou trať projel v nejrychlejším čase za 1 hodinu 7 minut a 11,6 sekund. A v kategorii mužů 40 až 49 let zvítězil Pavel Holec z týmu Native Sport. Celkem ze 153 startujících dokončilo závody třetího ročníku horských kol XC Cup 2019 na Pajedlích 144 závodníků. Loutkový soubor Klubíčko odehrál 8. října pro děti z mateřské školy další reprízu letošního úspěšného představení Ostrov splněných přání. Loutkový soubor Klubíčko si pro letošní sezónu připravil představení Ostrov splněných přání v režii Antonína Harníka a Pavly Blahušové. Prostřednictvím loutkoherců a jejich dřevěných kolegů se dětské publikum přeneslo na Ostrov splněných přání, kde spolu s Kašpárkem čelili nástrahám a nebezpečí. Háček totiž byl v tom, že si každý mohl přát jen jedno přání a proto bylo důležité si vše pořádně rozmyslet. Přes všechna úskalí se ale nakonec vše zlé proměnilo v dobro. Přesně tak, jak to ve správných pohádkách chodí. Děti v závěru představení mohli vidět i herce, kteří se za loutkami skrývali. Za Kašpárkem byl Michal Marek, za kapitánem Daniel Kouřil a Josef Holeček, za čarodějnicí Martina Kluhůvková, za rybářem Pedrem Helena Růžková, za pirátem Tereza Tesařová, za duchem Kima a duchem Modré perly Miroslava Tesařová a v roli vypravičky příběhem provázela Tereza Tesařová. O zvuk se staral Břetislav Roháček, o světla Jiří Holeček a o efekty Tomáš Harník s Josefem Holečkem. Inspicientkou byla vedoucí souboru Hana Kluhůvková. Volejbalový klub Napajedla oslavil 90. výročí svého vzniku pohybem, a to hned několika turnaji napříč věkovým a výkonnostním spektrem. 14. září si volejbalový klub Napajedla připomněl 90 let organizovaného hraní volejbalu v Napajedlích. Jak již to u tohoto klubu bývá zvykem, každé výročí se slaví zejména sportem. Od časného odpoledne se na kurtech v Zámeckém parku scházeli volejbalisté všech věkových a výkonnostních kategorií. Díky pořadatelům a pěknému počasí se na všech třech kurtech neustále sportovalo. Organizátoři připravili turnaje dětí s rodiči, turnaj mládeže a také turnaj pro příchozí. Turnaj rodičů s dětmi v minivolejbale se zúčastnilo 11 družstev. Turnaj smíšených, zejména mladých hráčů volejbalového klubu Napajedla, byl obsazen 6 družstvy a turnaj příchozích, zejména volejbalových nadšenců z ASPV Napajedla a Jiskry Otrokovice, odehrála 3 družstva. Za dětmi a mládeží následovaly zápasy dospělých. Ženy odehrály 2 zápasy a zejména do prvního z nich se zapojily bývalé aktivní hráčky a bylo vidět, že umění hrát volejbal se nezapomíná. Druhý zápas byl odpovědí žen na výzvu úspěšného družstva starších žaček, které letos velmi dobře bojovalo v mistrovství České republiky. Utkání bylo plné aktivních a velmi pohledných výměn. Na závěr sportovní části nastoupili muži. Výběr hráčů nad 40 let se utkal s hráči mladší generace a opět se bylo na co dívat. Výsledky všech těchto odehraných zápasů nejsou až tak podstatné. Důležitější bylo setkání volejbalistů od těch nejmenších začínajících až po volejbalové legendy. Sportovní části se zúčastnilo na 80 hráčů. Tato oslava byla také takovým neformálním rozloučením s kurty v Zámeckém parku. Od nové sezóny se díky podpoře města Napajedla bude volejbalový klub stěhovat na nové kurty ve sportovním areálu u 2. základní školy. A jak nám prozradil předseda volejbalového klubu Napajedla Lubomír Machačka, on sám je přesvědčen, že se volejbalistům bude v novém sportovat nejméně tak dobře, jak v Zámeckém parku, a doufá, že se volejbalová rodina bude setkávat nadále
a to nejen u takových příležitostí, ale zejména u ligových zápasů v nové sezóně. Prvního září se centrum na Pajedel proměnilo v jednu velkou přírodní sportovní halu, která návštěvníkům všech věkových kategorií nabídla k vyzkoušení pestrou nabídku sportů. Den sportu v Napajedlích se díky nadšeným sportovcům a členům organizací zaměřeným na sport a pohyb proměnil v živoucí a pohybem hýřící akci. Hned na 14 stanovištích se příchozí návštěvníci napříč věkovým spektrem mohli seznámit s aktivitami, které jsou díky místním organizacím přístupné v Napajedlích. Celou akci zaštítila tělovýchovná jednota Napajedla ve spolupráci s tělocvičnou jednotou Sokol, tenisovým klubem, volejbalovým klubem, domem dětí a mládeže Matýsek a sborem dobrovolných hasičů. Představeny tak byly sporty pohybové, míčové i speciální. Sportovní gymnastika nabídla nejen vystoupení na venkovní ploše před kinem, ale také cvičení na nářadích v prostorách Sokolovny. Oddíl Kopané si připravil tréninkovou dráhu, kde si příchozí mohli vyzkoušet ovládání míče ryze fotbalovou technikou. Tenisový klub učil zájemce na radničním nádvoří správné držení tenisové rakety a techniku odpalu míčku. Oddíl házené na stejném místě zase připravil pro zájemce tréninkovou trasu se správným a přesným hodem míče do branky. Volejbalový klub si našel místečko na hřišti za blokem číslo 1 na nábřeží, kde si děti i dospělí mohli vyzkoušet podání i volejbalovou práci s míčem. Florbal při DDM Matýsek měl připravenou dráhu pro zvládnutí techniky vedení míčku florbalovou hokejkou. Vodáci u přístaviště na řece Moravě předvedli divácky atraktivní obrat zvaný Eskimák, a také zajímavou techniku pohybu na vodě pomocí paddleboardu. Sbor dobrovolných hasičů si připravil ukázky hasičského sportu, jehož některé disciplíny si mohli návštěvníci vyzkoušet. Dům dětí a mládeže Matýsek ještě v parku na Kapri připravil několik stanovišť s překážkovými dráhami a jeden ze sponzorů zajímavé sportovní vyžití pro celé rodiny. V budově Sokolovny si pak návštěvníci mohli vyzkoušet hned několik sportů, od pilates přes jogu, cvičení pro ženy, badminton, stolní tenis až po šachy. A to ty klasické ve stolním provedení a pak velké, u kterých se nedá sedět, ale pěkně se u nich naběhá a také naposiluje. Zajímavé sportovní vyžití nabídl i klub českých turistů, kdy si příchozí vyzkoušeli některé disciplíny braného závodu i s plížením. Hned několik ukázek nabídl také ještě u nás nový sport parkour. Závěr sportovního dne patřil sklidnění a občerstvení při afterparty. Nejprve se posluchačům představila kapela při DDM Matýsek Napajedla. Jejíž název zní v překladu Z ničeho nic. O všechny hudební talenty kapely se stará její vedoucí Pavla Jančová. V současné době se za mikrofony a u jednotlivých nástrojů střídá 22 členů. Jejich repertoár tvoří vedle převzaté tvorby i tvorba vlastní. Druhou kapelou byla Sunday Session, což je multižánrové seskupení 6 muzikantů, v jehož repertoáru najdeme známé hity napříč hudebním spektrem v zajímavých funky, fusion, ale i rockových úpravách. I koncerty jsou pro muzikanty většinou sportovními výkony, a tak ke dni sportu určitě patřily. Střelba z velkorážní i malorážní pistolí a hod granátem. To byly disciplíny 3. ročníku braného trojboje o partizánský samopal. 21. září se na střelnici v Napajedlích uskutečnil 3. ročník braného trojboje o partizánský samopal. Pořadateli této střelecké soutěže byly hned 4 organizace, a to historická skupina 1. československé partizánské brigády Jana Žižky, Svaz vojáků v záloze České republiky
klub vojáků v záloze na Pajedla a klub vojáků v záloze v Setín město. Zahájení soutěže se ujal kapitán ve výslužbě Jaromír Strmiska, který zároveň představil čestné hosty, mezi nimiž byl plukovník ve výslužbě Jan Hronek, místopředseda historické skupiny 1. československé partizánské brigády Jana Žižky, plukovník Petr Potyka, ředitel krajského vojenského velitelství Zlín, Miroslav Mikulčák, předseda okresního českého svazu bojovníků za svobodu v Setín, Jiří Tesař, předseda Vize 70+, nadklubové jednotky členů klubu vojenské historie partizánského oddílu Ploština a Stanislav Kolář, starosta obce Žlutava a spoluautor publikace O lidech statečných. Soutěž byla určena pro členy Svazu vojáků v záloze České republiky a pozvané hosty. Třetí ročník braného trojboje o partizánský samopal pořadatelé uspořádali na počest 75. výročí Slovenského národního povstání a 75. výročí přechodu partizánského oddílu Jana Žižky ze Slovenska na Moravu. Soutěž se skládala ze tří disciplín. V nichž první byla střelba z velkorážní pistole 5+10 ran na vzdálenost 25 metrů. Druhou disciplínou byla střelba z malorážky v leže 5+10 ran na vzdálenost 50 metrů a třetí disciplínou byl hod granátem na cíl do vzdálenosti 20 metrů 3+5 pokusů. Z 20 soutěžících z různých koutů Moravy bylo hostitelské město na Pajedla zastoupeno hned 9 střelci. Nejvíce bodů ve střelbě z velkorážní pistole, a to 95, nastříleli hned 3 střelci, a to Vratislav Doležal s Jiřím Maňáskem z Napajedel a Josef Sklář ze Vsetína. Nejvíce bodů ve střelbě z malorážní pistole, a to 99, nastřílel Josef Sklář ze Vsetína a největší počet zásahů granátem v počtu 21 zaznamenal Jiří Tesař ze skupiny střelců Vize 70+. Po sečtení bodů všech tří disciplín se na třetím místě umístil Jiří Maňásek z Napajedel s počtem bodů 202. Se stejným počtem bodů, ale se 2 vítězstvími v disciplínách, se na konečném 2. místě umístil Josef Sklář ze Vsetína a vítězem 3. ročníku braného trojboje o partizánský samopal se s počtem 203 bodů stal Vratislav Doležal z Napajedel. 17. října byla zahájena výstava v rámci celorepublikové akce Nezapomeňme, doplněné o téma 30 let svobody v Napajedlích. Pod heslem Nezapomeňme se po celé České republice konají teď v podzimním období akce, kterými se připomíná 30. výročí pádu komunistického režimu. Celé oslavy připravuje nezisková organizace Postbellum, která od roku 2001 vyhledává a nahrává vzpomínky pamětníků klíčových momentů 20. století. Organizaci založila skupina českých novinářů a historiků, jejich stěžejním projektem je Paměť národa, což je sbírka vzpomínek konkrétních osobností, fotografií, deníků a různých archiválií z období totalit 20. století. Do této sbírky se připojili i obyvatelé Napajedel, a to Jaroslav Toufar, Josef Sudolský a Věra Holubová, kteří v rozhovoru pro dokument uvedli své osobní prožitky sametové revoluce i období těsně po ní, kdy se nevědělo, co bude. Zda zvítězí svoboda, nebo budou vzbouřenci násilně potlačeni. Sám Jaroslav Toufar vzpomíná na úterý 21. listopadu, kdy byli do Prahy povoláni milicionáři a i kolegové z Fatry začínali nabíjet samopaly. A proti těmto ozbrojeným složkám stáli lidé se slovy máme holé ruce. Proto sametová revoluce, protože se obešla bez většího násilí, bez drancování a bojů. Výstava v Napajedelském muzeu vznikla v dílně Paměti národa a muzeum Napajedla k ní přidalo materiály ze svého depozitáře. Zahájení výstavy se ujala ředitelka klubu kultury Napajedla Kateřina Tilšerová a vedoucí vzdělávacích projektů pro střední Moravu Jitka Andrisová, která upozornila na to, že se dětem a mladé generaci musí tyto události připomínat, aby věděli, co za vznikem svobody stojí. Také Napajedelské muzeum má pro žáky škol v rámci výstavy připraven edukační program a workshopy, které dětem přiblíží události 17. listopadu roku 1989 a 30 let svobody.
Zaplněné hlediště kina přivítalo v Napajedlích režiséra Václava Marhoula a jeho film Nabarvené ptáče. Zájem o film Václava Marhoula byl u diváků znát už zaplněným vestibulem napajedelského kina, kdy návštěvníci živě a s napětím diskutovali o tom, jak je nový film, natočený černobíle, s minimem dialogů a hudby osloví. S napětím také čekali na režiséra filmu, který překonal dvouletý boj o práva k natočení filmu i, jak sám říká, noční můru při zhánění financí. Po jeho příchodu si získal publikum už prvními slovy, kdy nevidí rozdíl, zda má film uvést v Londýně, v Napajedlích či v Los Angeles, ale rád chodí za diváky, aby jim přiblížil, že knižní předlohu Nabarvené ptáče od Jerzy Košinského nevnímal jako plejádu násilí, ale jako poselství a zprávu. Jak sám režisér uvádí, do filmu, jemuž předcházelo 17 verzí scénáře, vložil naději, lásku a dobro. A díky tomu jeho natočení obhájil v Chicagu a získal pro něj i vynikající herce z různých koutů světa. Film Nabarvené ptáče má tempo a rytmus. Po natáčení, které trvalo rok a půl, prošel film 10měsíčními dokončovacími pracemi a končí izraelskou písní v podání Jitky Čvančarové. Podle režiséra Václava Marhoula je to dokončení celého děje filmu a divák při ní může vstřebat hloubku příběhu. Film byl oceněn studentskou cenou UNICEF a byl nominován na Zlatého lva za nejlepší film. V rámci festivalu vážné hudby pod Starudolfu Firkušnému zazněl v klášterní kapli klavírní koncert v podání dvou mladých klavíristů. Festival vážné hudby pod Starudolfu Firkušnému byl v letošním roce zařazen do kalendáře akcí, které se uskutečnily v rámci 30. výročí sametové revoluce. Proto i koncert v koncertní síni Rudolfa Firkušného byl zahájen českou státní hymnou v podání Bedřišky Ponížilové, učitelky zpěvu na základní umělecké škole Rudolfa Firkušného. V úvodních slovech připomněla propojení výročí svobody a festivalu starostka Napajedel Irena Brabcová. Rok 2008 byl rokem zahájení nové kulturní tradice v Napajedlích. Vznikl festival vážné hudby na počest našeho slavného rodáka, klavíristy Rudolfa Firkušného. Rudolf Firkušný žil v Napajedlích jen jako malé dítě a většinu života strávil ve Spojených státech. Ale stejně jako na svou vlast, nezapomněl ve svém životě ani na rodné město. Festival se po celou svou historii koná v době, ve které si připomínáme roky, které nás dělí od sametové revoluce. V letošním jubilejním roce, v roce 2019, je to již 30 let svobodného života a demokracie v naší republice. Na toto výročí bychom ve spojení se jménem Firkušný neměli nikdy zapomenout. Právě tento mezník v naší novodobé historii umožnil jeho návrat do vlasti. Ještě před klavírním koncertem přišla posluchače pozdravit Veronika Firkušná Caligari. Skutečně mě hrozně vždycky dojímá, s jakou láskou a péčí se tento festival pořádá. To, že je to už 12. ročník, je obdivuhodný a gratuluju a děkuji jak paní Brabcové, tak paní Hanáčkové a jejímu týmu za to, že to takhle krásně vedou dál. Můj otec vždycky říkal o hudbě, on sám svoje nahrávky nerad poslouchal, protože říkal, hudba musí žít a musí být živá. A tady to, co se děje na tomto festivalu, právě udržuje hudbu naživu a to, že tady prostě se hraje živá hudba a že ta tradice radosti a učení hudby se nese dál, je hrozně krásná. Myslím, že by mu to udělalo strašnou radost, protože pro něho to změnilo jeho prostě dráhu jeho života a člověk nikdy neví, které zrníčko právě tohle to někomu umožní, ale musí být možnost poslouchat a taky se zúčastňovat jako umělec. Jako první v rámci hudebního programu festivalu usedl ke koncertnímu křídlu Jan Schulmeister. Velký talent, který navštěvuje základní uměleckou školu v Kroměříži
a již ve svém útlém mládí sklízí úspěchy na domácích i zahraničních pódiích. Klavírní hře se věnuje od 5 let a již v 7 letech se zúčastnil první soutěže. Ve své sbírce úspěchů má výhru v národní soutěži ZUŠ, výhru z mezinárodní soutěže Piano Talents v italském Miláně a toto vítězství zopakoval o pár let později ve starší kategorii. Další ocenění si přivezl například z Ostravy, Poličky, Olomouce, Ústí nad Labem či Brna. Jan Schulmeister také spolupracuje se známými orchestry a má za sebou turné v Anglii. Napajedelským posluchačům přednesl díla Scarlattiho, Beethovena, Franka, Chopina a Rachmaninova. Jako druhá usedla ke klavíru Kateřina Plocková. Hraje od 4 let a v klavírní hře se nejprve vzdělávala na soukromé základní umělecké škole v Havlíčkově Brodě, následně studovala na konzervatoři Pavla Josefa Vejvanovského v Kroměříži u Martiny Schulmeistrové, maminky Jana Schulmeistra a v současné době studuje na Janáčkově akademii muzických umění v Brně. Také Kateřina Plocková již od svého dětství sklízí ceny po všech soutěžích, a to hned v několika ročnících za sebou. Ať už to byla Karlovarská růžička, Prague Junior Not, Amadeus či Virtuosi per Musica di Pianoforte. Z Piano Talents v italském Milánu si přivezla 2. místo a v letošním roce získala 2. místo na soutěži Cena Akademie mládeže v Římě. Pro napajedelské posluchače přivezla skladby Bedřicha Smetany a Bohuslava Martinů. Jako poděkování za bouřlivý potlesk uchváceného publika přidali ještě skladbu ve 4ručním provedení. Na závěr koncertu pak ještě hosté festivalu v čele s Veronikou Firkušnou Caligari navštívili výstavu Nezapomeňme 30 let svobody v Napajedlích, kde je mezi exponáty i článek o návštěvě Rudolfa Firkušného ve svobodném Československu, kdy se zúčastnil Pražského jara a s Rafaelem Kubelíkem a Českou filharmonií na něm provedli 2. klavírní koncert Bohuslava Martinů. Ve výstavním sále muzea bylo nejvíce znát propojení svobody s festivalem a sametové revoluce s láskou k vlasti. Za mne, mé kolegy, za redakci a za celou kabelovou televizi vám všem přeji do nadcházejícího roku 2020 mnoho zdraví, štěstí, lásky, úspěchů v soukromém i pracovním životě a samozřejmě plno pohody a radostných chvil, na které budeme zase za rok opět rádi vzpomínat. Naschledanou.